Ahoj, jsem Miluška Matoušová, autorka Žena je láska. Mám pro tebe knížku, kurz zdarma a ženský kruh. A jsem nadšená, že tě můžu vést k vědomému ženství a k tomu, abys byla šťastná s mužem, kterého miluješ. To je můj cíl. Věřím, že mnohá videa ti otevřou oči a současně ukážou novou cestu. Moc bych si to přála. Tvůj muž potřebuje, abys ty ho potřebovala. Je to jedna ze tří věcí, které muže naplňují mužstvím. Dnešní ženy svého muže příliš nepotřebují. No a pak se diví, že muži nedělají, co by dělat měli. A už vůbec nenaplňují potřeby svých žen. Přitom stačí tak málo. Dát partnerovi volný prostor k tomu, aby nám mohl pomáhat. Udělat mu místo ve svém životě a ustoupit ze všech mužských aktivit, které jsem doposud dělala já. A nechat je dělat svého muže. Vím, že mi namítneš, že máš problém donutit svého muže, aby cokoliv doma udělal. Že čekáš na spravení čehokoliv rok a nejde ho k tomu dotlačit žádným způsobem. Dokonce si ničeho ani nevšimne. A když to neuděláš ty, tak to neudělá nikdo. Já ten stav znám, taky jsem v něm žila. Dneska jsem jinde a cokoliv potřebuju udělat, tak Ivan udělá. Pokud já žiju své ženství, to znamená svoji pasivitu. Vědomá ženská pasivita, vědomé ustoupení muži, aby on mohl aktivovat, dělá v partnerství opravdu divy a v rodině zázraky. Zkus se dneska zamyslet, jak se cítí tvůj partner, když ho požádáš o radu. Když se ho zeptáš, ráda bych udělala tohle a tohle, ale nevím si s tím rady, mohl by se mi s tím nějak pomoct. On úplně poskočí radostí, vzedme se v něm ten pocit potřebnosti a z pátého kola uvozu najednou povýší na vosku a začne přemýšlet, aby ti poradil co nejlíp. A v hlavě mu to začne šrotovat a začne skládat všechny své minulé zkušenosti a všechno, co o tom tématu ví, aby ti byl tím nejlepším rádcem. No a pak za to sklidil od tebe pochvalu. Když už se ho dokážeme takhle zeptat, tak co potom následně uděláme? Necháme tu otázku viset ve vzduchu a trpělivě čekáme na odpověď? Většina žen ne. Většina žen okamžitě chce odpověď a řešení. A nebo se o tom chce minimálně bavit. Muži ale potřebují soustředit svoji pozornost na své myšlenky a potřebují klid. Naše rozebírání problémů ze všech stran je prostě ruší. No a tak se často setkáme s jejich odmítnutím, ať se teda vyřešíme sami. My jsme potom na ně naštvané, ale je to náš problém. My jsme jim nedali dostatek času. Tak po své žádosti o radu zkus ještě dodat. A až na něco přijdeš, tak mi to řekni, já počkám. Ale opravdu čekej. Tvé čekání přímo burcuje mužskou aktivitu. Úplně ho vcucává tvá pasivita, tak vydrž. Posiluj svoji netrpělivost vědomím, že skutečná žena se musí do své pasivity zamilovat. Musí si to čekání užívat. Musí si uvědomovat, že svou pasivitou rozehýbává aktivitu svého muže. Musí být na sebe ve své pasivitě hrdá a cítit ten dosah, který její pasivita má. Tím, že kočíruješ svou netrpělivost, pracuješ na svém pasivním ženství vědomě, tak se za to pochval, že to zvládáš. Možná mi namítneš, že budeš čekat na jeho radu týden nebo měsíc, ale ty to potřebuješ ten problém vyřešit teď hned. A já se tě chci zeptat, co je pro tebe důležité? Vyřešení problému, anebo to, jak se vedle tebe tvůj muž, kterého snad miluješ, cítí? Co má prioritu? Odpověz si sama. Pokud tedy vydržíš čekat, tak se rozhodni, že se tím problémem nebudeš vůbec zabývat. Nebudeš nad ním přemýšlet. Prostě si ho předala partnerovi a až on přijde s řešením, tak se o něm budete bavit. Protože
Pokud požádáš o radu a za týden, když on s ní přijde, mu řekneš, hele, víš co, už jsem si to rozmyslela, já to udělám takhle a takhle. Jak se asi cítí? Ona se mě zeptala a pak si to stejně udělala podle sebe. Proč se mě teda ptala, když mě stejně nepotřebuje a nejsem pro ní důležitý? Pokud to takhle někdy uděláme, pak příště musíme být ještě trpělivější, když se pokusíme požádat o radu znovu, protože náš muž už má své zkušenosti a bude očekávat, že ho stejně nebudeme brát vážně a uděláme si to po svém. Tak možná s radou ani nepřijde, nebo Bůh ví, kdy s ní přijde. Možná tě teď napadá, že pak bude vždycky všechno podle něj. To se ale šeredně plateš. Vědomá žena sděluje svému muži svá přání a její muž je plní přesně podle jejich představ. Pokud umíme muže naplnit a dát mu pocit potřebnosti, pak všechno vždycky bude zařízeno tak, jak chceme my, ženy. Je to zákon. A já vidím, jak se to daří ženám v kruhu, když dělají drobné krůčky na svojí ženské cestě. Vidím ty zázraky, které se jim dějí a ve které oni už dávno nevěřili. Je to nádhera znovu uvěřit, že je to možné, protože je. Můžeš mít muže, který pro tebe udělá úplně všechno, o co požádáš. Můžeš. Stačí s ním zkusit začít fungovat jinak, žensky. Každá to můžeme mít, i ty. A já ti děkuju, že mi nasloucháš.